pátek 28. listopadu proběhl v kulturním domě Vltava slavnostní večer na počest 95. výročí povýšení Kralup nad Vltavou na město. Starosta města pan magistr Pavel Rindt přivítal delegaci družebních měst, vzácné hosty a všechny přítomné občany. Poté byli odměněni občané, kteří pro město a své spoluobčany vykonali nebo stále konají záslužnou činnost. Čestné občanství in memoriam bylo uděleno třem občanům. Antonínu Borutovi, dědečkovi Jaroslava Seiferta, za kulturní a další veřejně prospěšné aktivity vedoucí k rozvoji Kralup, ocenění převzala jeho pravnučka, dcera Josefa Seiferta, paní Seifertová. Čestné občanství udělené akademickému malíři Bedřichu Hozrovi za celoživotní malířskou tvorbu a propagaci Kralup v krajinomalbě převzal pracovník Městského muzea, profesor inženýr Josef Stupka. Prokopu Filipu Masnerovi bylo čestné občanství uděleno za celoživotní kulturně společenskou činnost a zpracování historie Kralup nad Vltavou a okolí. Ocenění převzala jeho vnučka paní Holeková. Městské zastupitelstvo se dále rozhodlo udělit čestné občanství dvěma žijícím občankám, a sice paní Aně Lipšové za celoživotní činnost v oblasti výchovy a vzdělávání, kultury, sportu a tělovýchovy, propagaci a reprezentaci města Kralup nad Vltavou. A dále paní Jindřišce Holekové za dlouholetou činnost v oblasti zdravotnictví a sociálních věcí, za aktivní přístup v péči o staré občany. Jmenovaní obdrželi obraz malíře Otakara Čemuse a drobné upomínkové dárky. Dalším občanům byla udělena pamětní medaile města Kralup nad Vltavou s portrétem kralupského rodáka malíře Jiřího Karse. Autorem medaile je Josef Hvozdenský. Město Kralupy nad Vltavou děkuje Kjeldu B. Lindovi, starostovi města IKAST v Dánsku, za dlouholetou osobní iniciativu v neformálním naplňování partnerské smlouvy mezi našimi městy a propagaci našeho města v zahraničí. A Ivonu Bertovi, předsedovi občanského sdružení asociace Bagnols-sur-Mer z Francie a Kralup nad Vltavou, za dlouholetou osobní iniciativu v neformálním naplňování partnerské smlouvy mezi našimi městy a propagaci našeho města v zahraničí. Andreasu Šulcovi, starostovi německého města Henningsdorf, za osobní iniciativu v navázání partnerských vztahů mezi našimi městy. Inženýru Štefanu Pástorovi, primátorovi města Komárno, za osobní iniciativu v navázání partnerských vztahů mezi našimi městy. Inženýru Miroslavu Nevosarovi, generálnímu řediteli akciové společnosti Kauču, za dlouholetou aktivní spolupráci s kralupskou samosprávou, osobní iniciativu v podpoře kulturních, sportovních a ekologických aktivit, vedoucích k rozvoji a propagaci města Kralupy nad Vltavou. Profesoru Václavu Mazáčkovi, členu České filharmonie a dirigentovi Komorního orchestru Dvořákova kraje, za dlouholetou kulturně výchovnou činnost a propagaci našeho města doma i v zahraničí. Miloslavě Číškové, šéfrežisérce divadelního souboru Scéna, za dlouholetou hereckou a režisérskou činnost, propagaci města, obětavost a příkladné morální vlastnosti. Profesoru Stanislavu Šturcovi za dlouholetou pedagogickou a kulturní činnost i propagaci našeho města. Malíři Ladislavu Kultošovi za dlouholetou kulturní činnost a propagaci města. Výboru Kruhu přátel Prahy ocenění převzala předsedkyně Libuše Vacková za dlouholetou obětavou práci pro své spoluobčany v oblasti kultury, vzdělávání a účelného využití volného času. Inženýru Josefu Stupkovi za dlouholetou činnost v oblasti kultury a propagace města a kralupského regionu. Fotoklubu Kralupy za dlouhodobou propagaci a reprezentaci města cenu převezme pan Vlastimil Hájek. Jindřichu Gongošovi, učiteli základní umělecké školy Kralupy nad Vltavou, za dlouholetou pedagogickou a veřejnou kulturní činnost, reprezentaci základní umělecké školy a města. Zdeňce Hrazděrové, vedoucí loutkového souboru Rolnička, za dlouholetou organizátorskou a kulturní činnost, práci s dětmi a mládeží a reprezentaci města. Inženýru Vojenu Očenáškovi, předsedovi Kruhu přátel hudby, za dlouholetou organizátorskou a výchovně vzdělávací činnost v oblasti kultury, propagaci umělecké hudby, reprezentaci města a regionu. Ladislavu Hrdinovi, předsedovi okresní organizace Konfederace politických vězňů, za dlouholeté aktivity ve prospěch svých spoluobčanů a pomoc kralupské samosprávě.
Jaroslavu Runtovi, místopředsedovi představenstva KPV České republiky, za obětavou činnost pro demokratizaci společnosti v rámci práce v organizaci Konfederace politických vězňů. Dále město děkuje Josefu Machovi, předsedovi územní organizace Svazu diabetiků České republiky v Kroupech nad Vltavou, za dlouholetou obětavou činnost ve prospěch zdraví svých spoluobčanů. Jiřímu Vachalcovi, předsedovi místní organizace Českého rybářského svazu v Kroupech nad Vltavou, Karlu Kleinovi, členu výboru místní organizace Českého rybářského svazu v Kroupech nad Vltavou, Jaroslavu Loužeckému, hospodáři Českého rybářského svazu v Kroupech nad Vltavou, všem za dlouholetou práci v organizování společensky užitečné zájmové činnosti, veřejně prospěšných činností a dobrou spolupráci s kroupskou samosprávou. Dále Josefu Trčkovi a Václavu Kašparovi, členům mysliveckého sdružení Kroupy nad Vltavou Zeměchy, za dlouholetou práci v rámci činnosti mysliveckého sdružení a dobrou spolupráci s kroupskou samosprávou. Janu Šimákovi za dlouholetou a obětavou péči o městskou zeleň a zkrášlování veřejného prostranství. Vladimíru Křtěnovi, členu TJ Sokol Kralupy nad Vltavou, za dlouholetou a obětavou práci v organizování a propagaci sokolského hnutí. Ivaně Hurdíkové za dlouholetou trenérskou činnost a obětavou práci s dětmi a mládeží, propagaci sokolského hnutí a města. Miroslavu Čtvrtníčkovi, starostovi TJ Sokol, za dlouholetou sportovní, organizátorskou a trenérskou činnost a reprezentaci města Kralupy nad Vltavou. Miloslavu Hurtíkovi, předsedovi oddílu volejbalu TJ Kaučuk. Janu Kyselovi, trenérovi oddílu volejbalu TJ Kaučuk. Inženýru Bohuslavu Kotrabovi, trenéru oddílu volejbalu TJ Kaučuk. Všem těmto za dlouholetou veřejně prospěšnou činnost, práci s dětmi a mládeží i propagaci našeho města. Vladislavu Srbovi, předsedovi klubu volných sportů a Václavu Klimešovi, předsedovi oddílu jachtingu KVS, oběma za příkladnou práci a aktivitu ve prospěch druhých, za dobrou reprezentaci oddílu i města. Františku Nádeníkovi, trenérovi fotbalového klubu Kaučuk Kralupy, za dlouholetou a úspěšnou trenérskou práci s mládeží, příkladnou reprezentaci klubu i města. Haně Kutinové, předsedkyni plaveckého oddílu TJ Kaučuk Kralupy a Antonínu Janouškovci, trenérovi plaveckého oddílu, oběma za dlouholetou a obětavou činnost v rámci oddílu, za úspěšnou a společensky užitečnou práci s dětmi a mládeží, reprezentaci oddílu i města. Miloslavu Čechmanovi, členovi oddílu tenisu TJ Kaučuk Kralupy a inženýru Josefu Hrdinovi, členovi oddílu tenisu TJ Kaučuk Kralupy, oběma za dlouholetou činnost ve prospěch oddílu i veřejnosti, za dobrou reprezentaci tenisového oddílu i města. Jaroslavu Šlemrovi, členu lyžařského klubu Kralupy, za dlouholetou trenérskou a závodní činnost, reprezentaci lyžařského oddílu a města. Václavu Ženíškovi, dlouholetému předsedovi TJ Čechie Kralupy, za dlouholetou organizátorskou činnost ve prospěch kralupské tělovýchovy a sportu. Inženýru Zdenku Vejrostovi, předsedovi Kralupského klubu českých turistů, za dlouholetou činnost v turistickém oddílu, za obětavou práci s dětmi a mládeží a propagaci a reprezentaci města. Václavu Tomšíkovi za dlouholetou závodní a trenérskou činnost ve vzpírání, za reprezentaci města a České republiky v zahraničí. Martině Liptákové za reprezentaci města a České republiky, za trenérskou činnost, práci s mládeží a propagaci basketbalu. Dále město děkuje inženýru Vladimíru Hanzlovi, vůdci skautského střediska Střelka v Kroupech nad Vltavou, Vladimíru Šatavovi a Jindřišce Šatavové, členům skautského střediska Střelka, všem třem za dlouholetou práci s dětmi a mládeží, za zachování kontinuity skautské výchovy v Kroupech nad Vltavou i v době zákazu činnosti skautské organizace. A na závěr město děkuje Stanislavu Němcovi za dlouholetou práci s dětmi a mládeží v oblasti mineralogie, Karlu Jandovi za dlouholetou výchovně vzdělávací činnost dětí a mládeže v oblasti výpočetní techniky, Antonínu Strejčkovi za dlouholetou práci s dětmi a mládeží v oblasti modelářství, výchovy a vzdělávání i reprezentaci města, a Tomáši Tlustému, předsedovi sportovního klubu radiového orientačního běhu, za víceletou organizační a trenérskou práci s mládeží.
Po předání pamětních medailí všem oceněným náležel prostor na jevišti herci Ladislavu Chudíkovi, který poblahopřál našemu městu a zarecitoval některé z básní Jaroslava Seifrta. Slavnostní večer zakončil koncert komorního orchestru Dvořákova kraje pod vedením profesora Václava Mazáčka, člena České filharmonie. Zazněly nejúspěšnější koncertní skladby našich i zahraničních skladatelů.